Máme konec října, máme tady sichravé počasí a kam jsme se to dneska přišli zahřát? No jedině na Valtický kotlík. Kolik se letos zúčastní tým? 7. A teďko máme tady právě vzorky, nějaké polévky, takže kam ji, Míšo, neseš? Nesu ji odborné porotě, která vyhodnotí nejlepší kotlík. Tak přejeme hodně štěstí. Děkujeme. Soutěže ve vaření gulášu či polévek pod širým nebem a na čerstvém vzduchu láká stále více týmů otestovat si své schopnosti ve vaření. A nejen pro týmy, ale také pro návštěvníky jsou tyto soutěže velmi atraktivní a zajímavé. Ve Valticích uspořádali již druhý ročník Valtického kotlíku. Letos nám tady vaří 7 týmů. Převažují valtické týmy a pak máme jeden z Poštorné, no a z Úval, ale ty prakticky patří k Valticím. Valtický kotlík, co se vlastně může všechno vařit? To je úplně na každém týmu, jak se rozhodne. Polévku, guláš, segedin, máme tady i asijskou kuchyni letos, takže je to opravdu rozmanité. O to hůř se to poté hodnotí. Kdo je dneska v odborné porotě? V odborné porotě jsou majitelé a kuchaři z místních restaurací a také zástupci vedení města. Takové vaření v kotlíku a ještě v množství přes 20 litrů není vůbec nic jednoduchého. A dotáhnout to do zdárného konce a chutného pokrmu je práce na delší dobu. No ráno po 7 hodině jsme se sešli, všechny týmy směly mít očištěnou zeleninu už přichystanou, ale v 8 hodin jsme spustili krájení cibule. A přiložili pod kotly, začali postupně vařit. Na 12. hodinu byl povolený už výdej pro veřejnost. Takže od 12 hodiny se prodávají pokrmy, každý tým si inkasuje sám a používá hasiči, ty víme, že potřebují nové auto, kinologický spolek také potřebuje podpořit, takže to využívají tuto možnost, aby získali i nějaké prostředky na svou činnost. Jaký další doprovodný program je vlastně tady nachystaný? No letos trošku škoda, že nám mží a mírně je takové sichravo, máme tady skákací hrad pro děti zdarma, no a na pódiu tam se nám teďka vystřídá kapela Salátor a slovenský bude bubeník Adam. Vzhledem k tomu, že týmy dělali, co mohli, aby připravili ten nejpokrm, zaslouží si všech 7 statečných svou pozornost. Zároveň se dozvíme, jaké speciality na Valtickém kotlíku uvařili. Paní ředitelko, co jste dneska za holky ze školky uvařili? Segedinský guláš, tak jak v loni. Kde jste se nechali inspirovat? Je to nějaký tradiční recept? Je to recept jedné z našich paní učitelek a inspirovali jsme se loňskou výhrou. A vy máte i nádhernou výzdobu teda, takže kdo to vymýšlel? Hlavní kuchařka. A vzniklo to poměrně vtipně, měli jsme být Segedin on the beach a ona se uklepla. Jsme Segedin sex on the beach, tak jsme z toho tak nějak vybruslili. My jsme dneska uvařili skvělý hovězí guláš. Kdo všechno se zapojil vlastně do toho vaření? No, mohla bych říct, že jsme tady měli hlavního kuchaře a je to jeho tajný recept, skvělý recept a jsem ráda, že tady dneska s náma byl, ale důležité je poděkovat celému týmu, protože každý se podílel nějakou činností a jsem ráda, že jsme si to tady společně užili. My jsme dneska připravili moravskou zelňačku. Kde jste se nechali inspirovat, nebo jak jste se vlastně domluvili, že to bude zrovna zelňačka? No, my jsme se domluvili asi 2 dny předtím, než jsme šli vařit na kotlíky a inspirovali jsme se tím, co máme rádi a co nám chutná. Kdo byl hlavní šéf kuchař? Byla jsem to já. Takže ingredience, které by měla oslovit návštěvník. Jsou tam výborné klobásky a jsou tam sušené švestky. Udělali jsme autentický recept, naši originální recepturu, jmenuje se to Ultimate Pork Master a je to speciální vepřový guláš, trošku takový hozený do Asie. Jo, takže zdobíme to pak koriandrem, čili papričkama a je to takové jemně pikantní, ale hlavně kořeněné jídlo. A trošku do kysela, je tam i ocet, vinný a tak dále. Prostě taková zajímavost. My jsme tady připravovali gulášek, veselý gulášek, dle veselého kuchaře. Můj bratr je veselý kuchař, takže podle toho my to tady připravujeme. Jaká byla taková tajná ingredience, která mohla oslovit návštěvník? To já nikdy v životě neprozradím. Čím jste se nechali inspirovat? Čím jsme se nechali inspirovat? Dobrou náladou, ano, dobrou náladou jsme se nechali inspirovat. Hlavně jsem chtěl říct, že my jsme tady pro všechny velká konkurence. Jsme složení tady vlastně celkově ze 4 lidí. Jsme takový jako nadšený spolek 2 rodin, Viktor, Hanka a já s Kačkou, jako vlastně 2 rodiny a pořádáme v Úvalech akce pro děti a na hřišti jsme tak jako zavedli takové tradiční několikrát ročně do roka opakované jako události. A jelikož máme rádi gastronomii, tak už 2. rokem jsme se přihlásili tady na kotlík a loni vařila 1 rodina, letos vaří 2 a vždycky se vzájemně pomáháme. A vy jste měli dneska takovou specialitu, která se z kotlíku jenom tak nevidí, takže co to bylo?
Bylo to panang curry a bylo to něco, co jsme si zase vzali na starost my. A je to naše takové oblíbené jídlo, které rádi jíme v Asii a vaříme si ho i doma často. Takže to byla taková sázka na naše oblíbené jídlo a rádi jsme se zúčastnili vlastně s takovou radostí a bonus bude třeba účast v soutěži jako takové. No vy nejen, že jste uvařili, ale vy jste dokonce donesli tady celý banánovník, kde jste to vzali? To tady Viktor pěstuje doma super banán a tak vždycky každoročně odstřihává odrůstky a říkali jsme si, že to uděláme se vším všudy. Vařili jsme vepřový flamendr, vlastně z vepřového masa, hovězí vývar a nasekanou papriku s cibulí. Jak to třeba bylo mezi vámi, jako v týmu, že jste se dohodli zrovna na tomto receptu? Nějak jsme se asi dohromady shodli na tomhle a měli jsme to rozdělené, že každý připravil nějakou část toho, co bylo domluvené. A kolik se celkem podílelo z týmu jako lidí? Asi pět členů výjezdové jednotky jsme měli v týmu. Jak to dneska vidíte? Jak si myslíte, že stojíte mezi návštěvníky? Chutnalo jí? Asi jim chutnalo, protože za 40 minut jsme se zbavili veškerých porcí, co bylo zhruba 200 porcí a my počítáme s prvním místem. Bojovná i veselá nálada byla všudy přítomná a my jsme se vypravili za porotou a zeptali jsme se na kvalitu uvařených pokrmů. Překvapivě vynikající, jako za mě, že to jsou amatéři, tak jenom chvála, super. Který pokrm tě nejvíc oslovil? Zajímavé, ale guláš hovězí. Měli jsme velice zajímavé curry, což na kotlíky ani moc není, takové thajské curry, to bylo velice zajímavé a velice chutné, dochucené i rozmanitost toho, těch surovin, takže za mě curry teda překvapilo na kotlíkové vaření velice krásně. Já to hodnotím velice kladně, vlastně už je to druhý ročník a my samozřejmě jsme velice exponovaní, co se týče turistů a samozřejmě je to teďka žhavá problematika, tak jsme se taky rozhodli, že samozřejmě je potřeba udělat něco pro ty místní a myslím, že se to podařilo a že je to vidět na tom, že kolik vlastně týmu se zúčastnilo, je jich teda o jednoho myslím míň než minulý rok, nicméně věřím, že příští rok to bude ta účast ještě bohatší a ještě bych tady doplnil Milana, jak říkal, že vlastně to není úplně jednoduché vařit venku na tom kotlíku, že to není jak v kuchyni na tom, takže já určitě všem držím palce a doufám, že dnešní vítěz bude šťastný. A co by si vzkázal všem týmům, kteří se dneska zúčastnili? No tak ať vydržujou a jdeme do toho další rok, že každý rok je lepší a lepší a posunou se a vypadá to zajímavá akce na příští rok zase. Obrovský aplaus! Jsou to naši strážci pořádku, mimo jiné, tým sestavený se super lidiček, jejich plesné tašky, což je lohovecká taková lokální specialita, se jim velmi povedly, pomohly jim k vítězství.